Dámy a pánové, vidíme předvádět první scénu, to znamená snahu příslušníků hitlerovské branné moci potlačit květové povstání. Na čele byl vzpomínaný automobil Volkswagen KDF 82. Následují ho lehká obrněná vozidla SDKFC 247 a 221. Lehká obrněná vozidla Light Panzerfeldwagen byla zkonstruována již v roce 1934. V jejich výzbroji byly pušky ráže 39 7,92 mm, později i protitankový kanon a byly vyráběny tyto stroje až do roku 1942. Několik motocyklů. Je zde skupina, kterou vede Jaroslav Firbach, motocykly DKV, ty přijeli ze Strakonic, představují vojáky z divize Das Reich. Jsou to každoroční účastníci této připomínky bitvy. Úžasná jejich vozidla. Jinak vozidla Volkswagen KDF, taká zkratka KDF znamená Kraftwurfreude, neboli pro radost. Prototyp od Ferdinanda Porscheho, rodáka z Bratislavy nad Nisou. Tyto stroje si vyráběly v letech 40 a 45 a bylo jich vyrobeno 50 000 kusů. Jsou vzduchem chlazené čtyřválce, objem 1200 kubíků a dokázaly jet rychlostí až 80 km za hodinu. Takže nejprve sovětská armáda provedla dělostřelecký a raketometný přepad, kterým výrazným způsobem narušila obranné linie hitlerovské branné moci a poté nasadila svoje pozemní vojsko. Za malý okamžik uvidíte postupovat sovětskou armádu, kde vidíme pancéřové jednotky. Jsme moc rádi, že se nám podařilo na dnešní rekonstrukci bitvy získat také jeden z pancéřových strojů. Bohužel už nemáme k dispozici tank Vratří Míku, ale podařilo se nám sehnat až ze zdic sovětské samohybné dělo S-85. Je to nádherný stroj o hmotnosti takřka 30 tun, pancéřování 20 až 75 mm, výkon motoru 500 konských sil, to je skoro jako parní stroj u nás v Hornickém muzeu. Nejvyšší rychlost 50 km za hodinu, ten stroj dokázal dojet až 300 km, osádku tvořili 4 sovětští vojáci a kanon naráže 85 mm. Některé stroje byly doplněny rovněž lehkým kulometem z ROR 27, ráže 7,62 Děktarev, anebo velkorážným kulometem vzor 38, ráže 12,7 rovněž Děktarev. V zásobníku to mělo 47 až 50 nábojů. Dále ty další krásné stroje, které tam vidíte v té sovětské linii, jsou BA-64 obrněná vozidla nebo obrněné automobily. Máme na několika nádherných fotkách na Dobříši, v Příbrami, také v Rožmitále pod Třemšínem. Takže autentické stroje na autentickém místě, nic, co bychom si vymýšleli. Byly to vozy sovětské provenience v tomto případě, i když drtivá většina strojů byla u sovětské armády americké výroby. Toto je ovšem sovětský náhon 44, vyráběn v letech 42 až 46. Osádku tvořili dva muži, velitel, což byl zároveň střelec ve věži, a řidič. Hmotnost tohoto stroje 2,3 tuny, pancéřování od 4 do 15 mm a vývoj výzbroje byl kulomet 7,62 Děktarev nebo protitanková puška. Repliku jednoho z těch strojů vyrobili členové klubu vojenské historie, pánové Miroslav Ureš, Michal Stániček, Karel Hořínek, za pomocí Jiřího Křivonovsky v letech 2010 až 2011, jako repliku. A když jsem se jich ptal, co na to říkají dneska, odpověděli mi,
Kdybychom věděli, do čeho se pouštíme, už bychom to v životě nikdy neudělali. Nicméně máme tady na Slivici a předvádí nám dějovou scénu. Vidíme tam pak samozřejmě velitelské vozy Jeep.